Vážení diváci pořadu Klub investorů TV, naším dnešním hostem je pan Jan Kovalovský, triatlonista a vedoucí pracovník Patria Forex. Dobrý den. Dobrý den. Začněme první částí, sportem. Kdy a jak jste se dostal k triatlonu? K triatlonu jsem se dostal zhruba v 18 letech, kdy jsem začal na krátkých tratích a postupem času mě zlákal Ironman, což jsou delší distance, díky vlastně původu triatlonu, který začal na Havaji a osvědčil svou historii a právě náročností jednotlivých disciplín. Zmínil jste, že se věnujete Ironmanu, to je vlastně, můžete to popsat, ten závod? Tak je to 3,8 km plavání, 180 km na kole a na závěr si může závodník střihnout maraton. Mm. A kolik startů už máte na kontě? Něco přes 30. Pěkné. Našel byste společné znaky mezi tak náročným závodem a devizovým trhem? Tak určitě tam jsou společné znaky, co se týče vlastně té vytrvalosti a disciplíny, která je na trhu zapotřebí. A zároveň uvědomění si rizika, kam až člověk se svými silami může dojít a kde naopak mu to ten trh nebo závod vrátí zpátky. A není možné, jak v závodě, tak na trhu, tam vstoupit do toho závodu nebo trhu příliš s vysokým rizikem, ať už je to tempo nebo objem peněz. Mm-hmm. Dočetl jsem se o vás, že jste byl 9 let profesionálním atletem. Jaká cesta vede od profesionálního sportovce k Forexu? Tak jak jste se dostal vlastně? Když bych to měl přirovnat v Forexu, tak celá ta závodní kariéra spočívala v tom, že si musíte vybírat sponzory, musíte si vybírat závody, musíte se naučit šetřit a naopak vědět, kde utrácet, ať už je to třeba za materiál. Naučíte se kupovat si závody a letenky v období, kdy je slabá koruna a šekit si nechat proplácet, naopak zase v létě, kdy je ten kus opačný. Takže tím se naučíte jednak analyzovat své výkony, analyzovat samozřejmě konkurenci v závodě, vybírat si protistrany a to všechno potom můžete přenést právě do Forexu. A tím, že jsem se mezi, víc, že jsem si musel náklady a více mě veškeré měnové konverze, ať už u nás nebo kdekoliv v zahraničí dělat na své triko, tak jsem získal určitý přehled a drive právě v tom práci s měnami. Jaké vlastnosti a zkušenosti ze sportu nebo z triatlonu se dají využít na trhu? Tak jak jsem začal před chvílí, tak tou vytrvalostí, která souvisí nejenom s čekáním na pozici, ale i se vzděláváním a potom následně disciplínou. To jsou ty vlastnosti, které si ze sportu můžu přenést právě do Forexu, do obchodování, tak aby na konci buď zvítězil, nebo odešel se ziskem, co se týče kapitálu. Je ta cesta, nebo to společné, no, co si tam člověk může z toho vzít, je právě hlavně tohle z toho. A pak zároveň, jak se člověk pohybuje ve sportu a i v trhu, tak získává zkušenosti a tím v závodě získává právě dostatek přehledu a sil o sám sobě, o svých schopnostech, co si může v závodě dovolit a následně to získává i na tom trhu. Vy víte, co si můžete dovolit vůči trhu, vůči svému kapitálu, vůči jedné pozici a řešíte to s pohledu money managementu. Mm-hmm. Takže považujete průpravu sportovní za dobrou, co se týče teda Forexu a celkově trhu? Určitě to tak je. Hlavně ta psychická odolnost, která na vás byla tlačena v tom sportu, se dá krásně přenést právě do trhu. A nejenom do Forexu, ale celkově do všech instrumentů, které se na trhu dají obchodovat. Kromě snad dluhopisů, které nejsou zážitky. Dobře, tak přejdeme k trhu. V lednu švýcarská centrální banka zrušila limit pro kurz domácí měny vůči euru. Dá se takováto událost predikovat a případně zahrnout do strategie obchodníka? Tak určitě začátečníci, co se týče Forexu, kteří vstupují do trhu, tak asi tohle to dokážou lehce přehlédnout. Ti, co tam jsou už delší dobu, tak ten trh monitorují daleko lépe a můžou tuhle situaci předvídat na základě nějakých zkušeností, které už proběhly a nebo se dočtou od zkušenějších traderů, které studují, protože začátečník asi těžko studuje nějaké finanční guru, spíš základy technické analýzy a fundamentu, tak tomu předejít mohou. Jeden z takových příkladů je například teď dánská koruna,
která je fixovaná v nějakém fluktuačním pásu 15%. A lze očekávat v budoucnu, že pokud tohleto pásmo bude opuštěno, tak může dojít k podobné situaci. A jak se lidé můžou chránit proti náhlé změně kurzu? Co se týče otevřených pozic na trhu, tak investoři se můžou chránit inteligentními pokyny. Ale pokud bychom se vrátili k té švýcarské bance, tak i toto není 100% ochrana. Pokud trh nedokáže poskytnout dostatečnou likviditu, tak i tyto inteligentní pokyny budou realizovány za úplně jiné ceny, než bylo nastaveno, a tam proti tomu ochrana není. Jedinou snad ochranou je vybírat si méně pákový produkt, znamená buď jít do variantu nebo KO certifikátu s menší pákou, nebo vybírat malou páku na forexovém trhu, anebo tam vstupovat s menším kapitálem, v neposlední řadě vyvarovat se nějakých exotických pádů nebo pádů, které mají fixované měny, které mají fixované právě kurz na nějaké období, za určité období, co se dá očekávat, že to období skončí. Podle vás, jaký dopad bude mít z dlouhodobého hlediska kvantitativní uvolňování na měnový trh, vlastně kvantitativní uvolňování v Evropě? Tak pro investory to bude pozitivní v tom, že na trhu bude vysoká volatilita, kterou investoři potřebují, ale dá se očekávat, že zde může přijít nějaká regule od regulátorů právě v tom, že můžou omezovat buď velikost páky, možnost hedžování se na forexovém trhu, můžou zvyšovat potřebnou marži na jednotlivé pozice a následně další nějaké jiné kroky, takže spíš bych tady viděl zpřísnění dohledu regulátorů na jednotlivých trzích. V Patrii pracujete i řadu let. Jak vnímáte změny na hlavním měnovém páru euro-dolar za ty roky? Snížila se, zvýšila se volatilita, nebo chovají se investoři jinak? Pokud si dobře pamatuju, tak volatilita na tomto měnovém páru byla někde kolem 80 pipů na den. Teď se pohybujeme někde o 120 pipů za den, tak ta změna tam od těchto 40 pipů zaznamenána je. A co se týče pohybu hodnoty tohoto měnového páru, tak bych řekl, že adekvátně koresponduje to, co se na trhu děje, více zasahuje do toho fundamentu jako dříve, ať už je to Fed, Řecko, Ukrajina nebo Evropská centrální banka. A pro investory jenom díky za to. A jaký dopad podle vás bude mít zvýšení úrokové sazby u Fedu na Forex? Zvyšování sazeb z pohledu Fedu a nejenom Fedu, kdy tam, kde budeme zvyšovat sazby, tak je to přínos pro danou měnu. A dá se očekávat, že tam bude přesun kapitálu, budou nám růst výnosy na dluhopisech a zároveň by měl, podle teorie, uvidíme, za to tak bude, být odliv z rizikového kapitálu investorů, znamená z trhu, který by měl zaznamenat menší propad, pokud to tam nebude započteno už před tím oznámením. Takže efekt posílení dolaru, což bude zase vůči euru, oslabení eura, protože Evropská centrální banka, ta je v druhém gardu, a odliv kapitálu z trhu může zase nahrávat na nákupu právě dolaru. Takže z dlouhodobého hlediska počítáte s ještě větším oslabením eura vůči dolaru? Viděl bych to tak, že dolar by do konce roku měl pořád získávat na trhu vůči euru, a už jenom z toho, že Fed bude mít v plánu sazby zvyšovat a nám v podstatě jedno, jestli to bude v září, v říjnu, v červnu, v červenci, a do konce roku pravděpodobně k tomu dojde. A zároveň Evropská centrální banka bude emitovat další a další peníze do trhu, takže to bude oslabovat euro. Máme tady Řecko, máme tady i, nesmím zapomenout, Španělsko, Francii, máme tady Ukrajinu, že prospěch eura tady nevidím, podněty k posilování, spíše investoři budou tíhnout k dolaru, ať už z pohledu historického, jako tu bezpečného přístavu, podobně jako za to, i když ta síla už není taková, tak i v té výhledové době zvyšování sazeb. Bude podle vás růst zájem o Forex u investorů, kteří například teď obchodují do jiných aktiv? Tak ten úvodní boom, ten už je za námi. Asi 2-3 roky zpátky jsme tady zaznamenali, nejenom my, ale asi všichni, obrovský zájem o Forex. Viděli jsme po republice spoustu reklam všech společností, které tady se snažili prosadit. Následně jsme byli svědky, že už ten trh se trošku vyčistil od většiny společností, které nebyly tak transparentní, a zůstali tu jenom ti větší hráči. A my tedy zaznamenáme, že ten zájem roste,
anebo se minimálně udržuje. No, to je sezón, není to každý měsíc, každý rok, že přitýká nový stejný počet klientů. Ale investoři se teď spíše rozlížejí trošku jinak. Kromě svých investic v akcích a jiných titulech, tak směřují se právě do Forexu díky své jednoduchosti a atraktivnosti, kterou si pořád drží. Takže neupadá to, drží se to a v některých měsících to rapidně roste. Je u vašich klientů a v Česku obecně zájem o deriváty? No, můžu hovořit pouze za Patry, jiné zkušenosti nemám. Tak zájem o deriváty je a jak jsem řekl před chvílí, tak i roste, protože investoři se trošku již seznámili více s akciemi a fondy a dluhopisy a futury. Teď hledají atraktivnější nějaké nástroje, jsou vzdělanější, takže právě vstupují do těchto více rizikových aktiv. Vy jste zmínil, že jsou vzdělanější. Opravdu za ty roky, co pracujete u Patrie, zvýšila se vzdělanost průměrného českého investora? Já ze zkušenosti z komunikace s klienty a ze semináři a z kurzy, které tu máme jednou za půl roku, jako je komorní, tak už sleduju, že investoři jsou více vzdělaní a hodnotím to na základě dotazů, které mi pokládají, které jsou sofistikovanější a už to nejsou ty cestné otázky, ale takové ty, které si dokáže běžný uživatel přečíst z manuálu a už na tom ptá při první schůzce. Na závěr ještě otázku. Zmínil jste, že děláte semináře a různé výukové programy pro investory. Jaké jsou třeba dvě nejčastější chyby klientů při obchodování na forexovém trhu? Tak nemají předem připravenou si pozici kompletně dopředu. Oni sledují graf a vstupují do pozice předem nespecifikovaném objemu. Vybírají si ho náhodně a zároveň až následně řeší právě nastavení stop lossu a profitu nebo k dispozice vystoupit. Správně by tam investor měl vstupovat už rozmýšlen s jakým objemem, v jaký moment vstoupit, vystoupit a zároveň si dopředu vysledovat události, které ten instrument může ovlivnit, ať už jsou to makrodata nebo jednání zastupitelů jednotlivých bank. A tohle to investoři právě nemají, tak to je jedna z chyb, kterou tam zahrnují do svého obchodování. A ta druhá, to bude asi souviset s tou chamtivostí, která na trhu je společně se strachem, a nedokáží dodržet potom to predikované, přednastavené své strategie, a nedokáží dodržet do konce a předčasně uzavírají zisky, anebo naopak nechávají pozice příliš dlouho v pozici na trhu a očekávají, že dojde k obratu, jestli to nakonec vrátí. Naším dnešním hostem byl pan Jan Kovalovský, vedoucí pracovník Patria Forex a triatlonista. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji. Naschledanou.